co jsem si objednal, herníčky s pletením, takže to bude, dobře. Jo. Zabalení to dobře. Iu, ty jsou velký. Iu. Ne! Prasklý hrníček! Ne! Prasklý ucho, to už slyším, jak to. Zabalený to je, ale stejně. Ne! Pane bože, já mám smůlu. Ne! Ten druhý je aspoň v pořádku. Taky ne! Ty vole, to cítím, jak to rachotí. Ty vole! To je úplně se to rozpadlo. No ty kráso. Pletení je moje vášeň. No to snad není pravda. Přes 500 v čoudu. No to ne teda. To ne teda. To teda budu reklamovat teda tohle. No Kristovi rány. Takový je to mohlo být hezký. Jsem pletař kohlík na odvíkajce. Dělám se srandu. Podejte mi jehlice. No ale tohle to je úplně... Pletení je moje vášeň. No to je strašný. Tak 12 dní to trvá, než to dovezou. A ještě to dovezou to rozbitý. No to jsem nasranej teda. No to snad není pravda.